Druhou květnovou neděli slavili svátek všechny maminky. Na mnoha školách se uskutečnily různé besídky k tomuto svátku. Jednou z nich byla taky základní škola v Marklovicích. Vystoupí všech 80 dětí Marklovické školy, které si pro rodiče vlastně připravili vystoupení ke dní maminek, ale taky ke dní tatínků. Budou to vystoupení taneční, budou to vystoupení pěvecké. Pro maminky to byla velmi dojemná chvíle a ukápla i nejedna slzička. Avšak v tento den nezapomněli ani na tatínky. Tatínci ani neví, že taky jsme na ně mysleli, takže pro ně máme připravenou hlavně písničku a taky nějaké to povídání. Pro všechny přítomné byly připraveny nejen krásná vystoupení, ale také milé pozornosti. Děti s paníma vychovatelkama už během 2 měsíců si připravovali vlastně dárky, které rodičům odevzdají, připravovali si přání pro maminky, připravovali si keramické srdíčko, takže maminky dostanou dárečky a dostanou i květiny. Tato oslava, zorganizována v Dolních Marklovicích samostatně, byla premiérou. To vlastně poprvé, co máme Den matek takhle zvlášť, Marklovická škola, vždycky jsme vlastně spolupracovali s Petrovicemi, ale jelikož už v tom posledním roce nás bylo strašně hodně a chtěli jsme zapojit co nejvíce dětí, tak jsme se rozhodli letos teda do toho jít zvlášť. Organizace není vždy jednoduchá, ale za všechny ty úsměvy a slzičky štěstí to stojí. Na přípravě celého toho dnešního vystoupení se podíleli vlastně celé Marklovice, to znamená všichni pedagogičtí pracovníci i paní vychovatelky. Jednotlivé třídy mají vlastně dárečky v rámci těch vystoupení pro maminky. Ale zároveň vlastně jsme zapojili i děti, které se účastnily na karvinském talentu. Některé z nich se dostaly i do finále, takže ty si tady teďkom ty písničky zaspívají. Z Dolních Marklovic, Markéta Plačková.